Dámy a pánové, já vás vítám u dnešního videjka. No a dneska tady máme další challenge, kde budu moc používat jenom zbraně a healy z Avenger česky, takže tady ta challenge bude dost těžká. Já doufám, že videjko se vám bude líbit, nezapomeňte dát like, odběr, taky budu rád, když použijete můj kód v shopu. A už jde si videjko. My skáčem, já vám také na začátku rovnou vysvětlím dnešní challenge, protože pokud jste viděli minulý videjko, kde jsem mohl otevřít jenom jednu Doom česku, tak dneska to bude fungovat trošku jinak. Dneska budu mít otevřít dvě Avenger česky, protože z jedné padá jenom jedna zbraň, ale nebudu moc používat jakýkoliv heal, co najdu na zemi, jakoukoliv jinou česku budu moc otevřít jenom na náboje a na matro. A jediný heal, který v podstatě budu mít, jsou prostě barely po mapě a po případě sifon mince. A já jsem si našel, že v tom baránku by měly být dvě Avenger česky. Je tady jedna, který nám padl big. Ten big je mimochodem 100%, takže budeme mít takhle na začátek takový starter pack a budeme mít 100 HP. Ale v této lokaci je dohromady 5 těch Avenger česek a já doufám, že mi padne hlavně jetpack, abych mohl mít dobrý rotate. Kdyby mi padl jetpack, tak bych to zvládl. Z první česky nám padl AUG, který má scope. Máme AUGa se scopem a tady máme tu druhou česku. Žím tady ale týpka. Pojď, dej mi brokovnici. Monarch pistolka. Díky bohu. Monarch pistolka a druhá tureta, to si děláš srandu. Že jim padnou dvě turety, mimochodem pokud to tam nevíte, tak z té Avenger česky vždycky padá 100% Avenger item. A jsou 4 ty Avenger itemy a na každý máte 25% šanci. Takže mě dvakrát za sebou padla 25% šance na turetu. Je nice. Tady jsme zabili další dva týpky, a kde ten poslední? Jo, on je na střeše ten bázen tady. 35-45, jinak pokud o tom nevíte, tak nám zase nerfli Monarch pistolku. A Monarch pistolka je teďka úplně k ničemu, jak ji ponerfovali. A tady máme dalšího týpka, kolik vás tady je, chlapi. Tak pojď, neutíkej mi, to je do auta, ne určitě. Našel do auta, nice. Jedu z toho dolů, blázna. Nice. Nevím, proč to auto udělalo zvuk, kdyby se nastartovalo, ale pohoda. Ale teďka mě zajímá, proč mám 187 HP a Big F inventáři, to jsem trošku nepochopil teďka. Počkej, jak to, že mám Big F inventáři a mám 187 HP, co se stalo? Možná jsem si toho Biga dal, dostal jsem 13 damage, ale jeden jsem vzal navíc. Vy to uvidíte ve videjku, já si nejsem jistý, jestli jsem náhodou nezahodil svého Biga a dal jsem si omlem nějaký shieldy. Ale doufám, že jsem neporušil takhle hnedka pravidla z začátku. A pro jistotu jsem toho Biga zahodil. Ale náš loadout, no, není to úplně nejlepší, co nám mohlo padnout. Má nám padnout brokovice s augem a s jetpackem, to by bylo nejlepší, ale tady ten loadout, co máme, není nejhorší upřímně. Taky nám mohli padnout dual SMGčka s Monarch pistolkou, to by bylo trošku něco jiného. A místo turety nám mohlo padnout Captain America Shield, který by byl ještě horší jak ta tureta. Jo, a tady máme barely, jestli pamatuju. A my jedeme nahoru do Duma a jdeme fightit minci s sifonem, protože to jsou naše jediný healy vlastně na zbytek hry. Pokud nepočítám teda ještě ty barely, ale těch barelů asi moc nebude mít. Sifon mince bude důležitější pro nás. Ale je tady takový menší problém, že jestli jsem barec padal, tak nebude úplně špatný. A, OK, tak možná bude špatný. Na to vypadá v pohodě, já se potřebuji přebít auga, chlape. OK. Nevím, jestli byl špatný, ale rychlej fight to docela byl. Dostal bomby z auga. A tady to je NPCčko, nebo co tady? Tady je furt něco dupe úplně. A nej to NPCčko. Nebylo to NPCčko, byl to normální hráč? No, jako zatím pohoda, máme 7 killů. Až loadout není úplně špatný, jak jsem říkal. Pojďo se tady od týpku nic nemůžu vzít a já mám pocit, že to měl brokovnici, měl shadow, no ale. Možná kdyby měl normální brokovnici, tak mě zabije. A bohužel nám nepadl jetpack, takže náš movement asi budou auta. Se držet vždycky u auta a nechám si auto vždycky sebou. Hej, já bych se toho nebal, jde mnou novi fightit tady tu další minci. To bude ještě někoho najdem cestou, projdem tady tudy, tady tou lokací. A já si hlavně musím dávat bacha na tu brokovnici, až budu fightit na close s tím augem. Protože jestli dostanu jeden hit za 100, tak už se nikdy nedohýlu. Pokud teda toho blázna nezabiju a dostanu 50 z něho. No a switchnem auto, tam mám krásný Star Wars auto. A tady vidím týpka. Musím hlavně dostat hity. Dobrý. Pohoda. Krásně bez hitu. Taky se mi to líbí ty fighty. Maximálně můžu dostat 50 vodně, protože 50 mi to dohýluje zpátky. To je jediný damage, který si můžu nechat dát. A jeden za to mincí, no. Ta mince byla celá problém fightit. On bude mít mythickou brokovnici a ta střílí mega rychle. A tady koukám, že fightil ještě s nikým. Takže nebude vůbec špatný. A on tam dokonce je. A byl tam, on byl neviditelný. Já jsem ho neviděl, jak padal. Je to on a jsou tady furt dva. No, jak jsem, okay, už jsem dostal za 30. 70 znova, tak mi střílel ten druhý, ale mám pocit. Jsem trošku zmatený, je tady hodně. Přejte se po sobě taky blázni. A nice, týpek má jednou mě. Jeden skáče dolů, oba dva skáčou dolů. Mám takový pocit, že jsem dostal docela bombu od týpka. A už se nám blíží další mince s mythickým augem, která mě označí. Tohle není vůbec dobrý a ten týpek je ještě k tomu rychlej, on bude mít jetpack. Prosím, nice. A tady jde ten s tou mincí.
Máme aspoň 50 HP z něho, ale já jsem dostal hry, hlavně já jsem se na baka. Nice, krekli. Dostávám bomby s obou stran, mám málo matra. 50. A za náma je další, ten s tou minci. Prosím, další kill, ne to nebyl ten s tou minci. Já nemám matro, prosím, já se randu. Vzal jsem brokovici omelem a vyhodil jsem si svýho auga. Biggie mám v inventáři, to taky nejsou moje, nemůžu používat. On mi ten blázen pušuje, on mi nechce nechat utéct. Chlapi, nechte mě utéct, prosím. Potřebuji trošku klídečku, potřebuji na nějaký barely a dát si trošku pauzu, mám jedno HP, já možná jdu tady do buše, ale to je úplně k ničemu vlastně ten buš, protože on mě označí ten blázen. Čemu buš, když mě označí? On mě viděl. On mě viděl, dal mi hit do bílých, takže mě pušuje teďka. Tak to jsem happy jak dva grepy. Čau kohoši, já musím odejít. Reálně mám jedno HP, to nemá cenu. OK, vyžil jsem ho týpkovi rychle ještě. No veď, že nám skáče takhle do boxu. Čau kohoši, mám jedno HP. Mizím, už mi další střílí. Prosím, ať mě netrfí do auta, prosím. Jedu pryč, ale nevím absolutně, jak mám zabít ty dva blázny s těma mincema. Když mám dvě HPčka, já jsem potřeboval aspoň dohlídovat na full. Kdybych měl full HP, tak možná vyfatím jednoho, ale s těma HPčkama, co mám, to ani náhodou. Tady máme 4 barely, to si dám a doufám, že jich tady je víc ještě v tady lokaci. Bohužel já si nepamatuju ani jedny. Adventure 6, to už taky nemůžeme, jenom dvě. Prosím, že tady jsou ještě nějaký barely, já vůbec nevím, kde jsou. Tady možná nějaký, ne. No, viděl jsem barely, nice. Další dva, let's go. 60 AP, to už zní trošku líp. 50 AP a tam jsem viděl před sebou týpka. Ne, to jsou NPCčka, to je zpátky. NPCčka mě bohužel nezajímají. A jsou tady další dva barely, moje záchrana. Ještě aspoň 7, ať mám 150 AP. Já mám pocit, že i na stroji měly být barely, ale nejsem se tím jistý. Kouknu ještě tady. Nope, tady nic. A přijde mi, kdyby na stroji měly být barely, ale... Možná si to pamatuju špatně, ale zkusím tam zaletět. Minci tam nevidím, minci se tady furt fightí, to je v klidu. A jdem se kouknout, ještě vím, že tady jsou barely potom. Tady ty lokaci nahoře, za tady tou horou. Já si myslím, že 4 nebo 3. Ale tady na ostrově. Na ostrově nic nevidím, no, tady asi nejsou ani. Nějaký důvodu jsem si myslel, že tady jsou barely, ale nejsou tady. Zkusíme ještě zalítnout sem, jestli tady náhodou nezůstali. Tady mám pocit, že by měly být 4 barely. A vidím, a nejsou 4, jsou 2 jenom. A to se taky hodí. Nabídnu si, boom. Máme stop, no. 96 HPček, jeden shield, 97 dohromady. To už je docela v pohodě. Plus k tomu mám ty 3 lepky, které si nechám si savenu, kdybych náhodou fightil nějakýho borce z mincí. Že ty týpce nebyly vůbec špatný. Ale... Jo, tady jsou vlastně kaktusy. Proč jsem dal dash? Já jsem úplně zapomněl na kaktusy, ale... OK, já si počkám, až se rechargeovat, máme full HP, já jsem si dal jeden moc rychle, tam vy tam musíte čekat. Žel kaktusy už nejsou v další zóně, ale aspoň na teď jsem si mohl dát. Tady máme ještě nějaký dva barely nahoře, který jsem viděl. Si taky potom můžeme dát, no máme full HP, jdem to zkusit vyfightit teďka. Tady máme ještě jeden kaktus, ale ten bohužel v zóně není. Mám pocit, že by neměl být žádný v zóně už. A jedem to tady zprava. A už nevím, jestli někdo střílí. Tady nám ještě někdo střílí vepředu. Jdem to kouknout sem spíš. Jo, tak to je mince, co střílí tady. Mohli bychom tam najet. Není to mince. Nice. Jeden mrtvý a druhý taky, nikdo nám ho vyžral. A už mě střílí. Možná si pušuje, to tam mince. To je tady ten týpek, který mi nechal jednou. Prosím. Nice. Díky bohu. Konečně jedna mince je dole. Já si tu minci vezmu, proč ne? Jedno ze dvou z těch dobrých, ještě tam je teda ten jeden, který má tu označovací minci, což bude trošku větší problém. Ale mám pocit, že nám jde zóna zpátky, kde jsou ty kaktusy. OK, let's go, tak to se můžeme ještě rychle dohýlovat kaktusem jedním. Mám pocit, že přímo na modrém marku jsem si markoval jeden kaktus, já doufám, že za zónou. Protože mám pocit, že je v zóně, tak on se nerefreshuje už. Jdem tam a je problém, že borci mě vidí, no, takže já tady dostanu hit. Sárka jednou a jsem mrtvej. Káš, je v zóně ten kaktus? Jo, není v zóně asi. On nebude o kousek v zóně, to si děláš srandu. Mám pocit, že o milimetr není v zóně, takže on se nebude refreshovat. Já to zkusím marknout úplně nejvíc přesně. Kaš? Ono, on fakt není v zóně, ne, o ten kousek. To snad ne. Já se hledám jednou a mám pocit, že už se nerefreshne. A ty bych nás pušuje s raketama, když mám 0 HP. Yes. Let's go, díky chlape. Nevíš, jak jsem nadšený ani. Nice, let's go, OK. Nice, my jsme zabili toho s tou mincí, OK. Máme všechny tři mince. Všechny tři mince, mifického auga tady nevidím, nějaký důvodu. On neměl mifického auga, ale měl minci. Uj, to není moje, to vyhodím. A jo, fakt se nerefreshuje ten kaktus. Tam je už nás týpek kouká. Nestřílej mi, prosím, já se tady chci vzít auto. Potřebuje jít do zóny, chlape. Dva poslední lidi s náma žijou. Jeden jde za náma, který ho můžeme vyhodit, úplně na pohodu. Já si tady hnedka udělám box nahoře a nechám si to auto potom narotej do další zóny. Co je jednička. Já bych měl používat víc tu pistolku, ale ona jak je nerfá, tak je fakt k ničemu. Ale on bude skákat. Další 31. Další, oh, OK. Aspoň uvejsneme healy. A druhý je tady.
Jo, možná zabiju autem. Zdá se mi to, nebo jsem ho nabral, ale on nevyskočil z nějakého důvodu. A já jsem ho viděl, 77 hlava, on tam trošku trčel z toho buše. Let's go, máme win. Moje první hra, když zkouším tady tu challenge. Bylo to těžší jak minule, protože jsme neměli healy. Jak jsme to vyhráli, dali jsme 16 win. Já doufám, že video se vám líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr a my se vidíme zítra.